tak jak u DJI F300 Phantom, jsem si četl návod, ale ten byl teda hodně stránkový, tak tady u toho vodíkového autíčka, které nese název I Hate to Go, nebo já nevím, jak to je strašné, to je prostě futuristický od názvu až po návod, až po celý ty všechny věci, takže tady vidíte mod 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 až 8 a pak už řízení. Já jsem si to teďka tady celý nastudoval a já vám teďka zkusím vysvětlit, ukázat, jak je to teoreticky a pak uvidíme, co ukáže praxe, ano? Takže už jsem pochopil, na co je tady tahle ta solární stanice, která je nastavovatelná podle toho, jak máte k dispozici sluneční záření. Vy, než vůbec naplníte to auto, tu jeho vodíkovou nádrž, tak musíte přes tuhle plnící stanici to vytvořit. A nejdříve ji musíte nabít, ano? A to nabíjení je dvěma způsoby. Buď jste super ekologičtí a máte k dispozici sluneční záření, potom do toho konektoru zapojíte tuhle tu solární stanici a začnete nabíjet přes sluneční energii. Rozsvítí se vám ta červená dioda, kterou možná kamera zachytila. Ale protože dneska je škaredý den a jak si nám sluníčko nevysvítá, tak máme ale náhradní řešení, a to takzvané řešení přes nabíjení prostě počítačem, notebookem, ultrabookem přes USB, ano? Takže to zapojíte do USBčka, opět píchnete do napájecího konektoru a nabíjete. Dokud to svítí červeně, tak se to nabíjí. Až to zezelená, je ta stanice plně nabitá, pak tady nalijete destilovanou vodu a začne se vám tvořit ta reakce a ten vodík. Začne se nám tady ten píst pomalu zvedat a v podstatě ta nabitá stanice doplná vám vydrží asi na 10 jakoby těch náplní. My to uděláme jenom krátce, to znamená, že vytvoříme pravděpodobně jenom možná jenom na jednu náplň, to znamená, ta doba jízdy pak bude podstatně kratší. Jakmile se nám to vytvoří, tak tímhletím kabelem, taková hadička, ta se potom zapojí zde do toho konektoru, ano, a stlačením se nám přemístí vytvořená směs do této nádrže, která je zde vevnitř. Ale to ještě neznamená, že nám tenhle ten futuristický model pojede. Pak ho musíme zahřát. Tady je na to pak speciální zahřívací posuné tlačítko. A jakmile se nám to zahřeje, tak se nám to vlastně přetvoří, pokud jsem to pochopil správně, v energii, která se nakondenzuje tady do toho kondenzátorku. No a pak se tam ještě nějakou pouští bublinky a takové ty věci. Asi, aby se to fakt nevybuchlo. A potom už to připojíme s chytrým telefonem a už to budeme ovládat. Vypadá to velice jednoduše. Je pravda, že to je trošku běh na dlouhou trať, protože dobíjecí stanice by měla být vlastně nabíjena kdykoliv, aby byla vždy k dispozici. Doporučuje se tam mít pouze destilovanou vodu, kvůli tomu, aby se zřejmě nezanesly všechny ty aparáty, co tam jsou. No a jsem taky zvědav, jak rychle se bude tvořit ta náplň, ta vodíková, protože to tady nikde nepíšou, jak rychle to je. No, takže už jsme si zase trošku přiblížili ten postup. Ten návod je velice jednoduchý, nebo respektive velmi přehledný, i obrázkový, je to fakt udělaný velice dobře. To ovládání auta, to už je to úplně, podle mě to nejjednodušší. My ho nejdřív musíme nakrmit tím vodíkem. Údajně potom to všechno bude svítit modře, blíkat modře, prostě hezká hra na oči, takže jezdit s tím večer podle mě je úplně nádhera. Takže my zase teďka trošku ten záznam přerušíme na chvilku, jinak jsem pořídil už docela zajímavý fotky na můj Panasonic, který dokázal profotit se tím tmavým modrým plastem až na střeva toho automobilu. Je tam vidět tišťák, jsou tam různý nápisy, no, je to celý fakt takový futuristický. Takže teďka zase chvilka přestávka a my už jdeme zkusit, jestli už nám byť ne naplno nabitá prostě ta stanice, která se jmenuje Refueling Station, tedy plnící stanice, jestli nám už nevytvoří trochu toho kýženého vodíku. To budeme samozřejmě na kameru a na GoPro v režimu timelapse dokumentovat. Takže zapínáme stanici teď. Stanice nám bliká, tak jak říká návod. Dvě diody. Ano, jestli to vidíte na kameře. A už se nám začínají dělat bubliny.
Pomalinku, ale jistě. A máme zapnutou kameru GoPro Hero 3 Wide Edition, která to snímá takzvaně systémem timelapse. A je to špatně vidět možná na té kameře, ale já to prostě vidím, že se nám tvoří tady bublinky. Takže zkusím vidět takhle, to je docela náročné. Nevím, z které strany to vzít, ale prostě bublinky. Bohužel to tělo je... A už se nám zvedá píst. Nám se zvedá píst, vážení diváci. Vidíte to, co já? Ještě před chvílí to bylo, jak se říká, až na doraz a teď se nám to zvedá. Takže timelapse po 10 vteřinách kamerou GoPro to bude dokumentovat, pak to trošku zrychlíme. No a on se nám bude zvedat, až se nám přestane a přestanou se nám dělat ty bublinky. Tak je to prostě všechno super. Sakra, škoda, že nemůžu, vážení diváci, tam vevnitř ještě taky probíhá jakási reakce. Teď to teda z téhle strany to vidíte. Vidíte ty bublinky? Točím na Full HD Sony HDR CX220E. Tak teďka možná dojde k výbuchu a pak už záběr skončí. Ne, je přiblížit se k tomu tělu, vážení, to je budoucnost. Vidíte ty bubliny? Nebojte se ničeho, vidíte ty bubliny? To zkusím ještě trochu přiblížit, to je velký okamžik v mém životě. Ta kamera je fantastická, ona si dokázala přes ten plast přiblížit a vy vidíte tu reakci, jak to tam všechno bliká, bublá a my jsme svědky reakce. My vyrábíme vodík. Ono to stále stoupá. Pane kolego, my žijeme ještě. Je to novinka. Je to novinka, je to brutální. My to necháme v klidu pracovat. Já to nebudu natáčet celý, protože nám to bere GoPročko. Vy jste to viděli sami. Už tady ten průběh je futuristický. Představte si, že byste nabíjeli místo lipolek takhle prostě vodíkovou nádrž, byste si připravovali. A všem by to takhle blikalo na těch stolech, chápete to? To je možná opravdu budoucnost RC modelu, jak lipolky. Co s lipolkou? Ale vodík, to je budoucnost. To evoluce.